Stop. Kopej. Já jich nevidím, ale. Oh, Tu nenajdu Jiří Linoš. it's F-some. Co? It's F-some, teču. Dělej Liny. Já jdu, podrž mi můj mobil. Tak já říkám, ti stop, jo? Já říkám. Jo? Tak Jirka jde na penaltu, bacha. Takže 3, 2, 1, teď. To je na proprdel. Řekni mu stop, ne? Stop. A tady Honze, hej, musíš vzít mobil. Točíš to furt? Ne. Já to dáš toplý. Prdele. Ještě Honzi z Johnny, jo? Na Facebooku. To bude prdel. A hezky si to dej na puntíček, ale jo? Tak jo. Říkáš mu stop? Jo. Jo. Pojď. Já už mu 10 vteřin točení. Víc, ty jsi měl taky víc. Ty jsi měl 10. Jo. Stop. Můžeš? Stop!